Koupaliště a kemp Pecka hostí už tradičně na sklonku školního roku republikové finále základních škol ve Vybíjené. Po 3 dny od 2. do 4. června byl zdejší areál zaplněn žáky 4. a 5. tříd. Letošní účast je taková jako v bývalých 6 ročnících, to znamená z každého kraje jedno družstvo dívek, jedno družstvo chlapců, to znamená 32 včetně pořádajících škol družstev celé republiky. Letos přálo počasí a tak se všechny zápasy odehrály podle programu. V úterý, kdy jsme natáčeli, byly na pořadu finálové boje dívek, tedy kategorie B. Turnaj pořádá Asociace školních sportovních klubů České republiky a nás zajímalo, jaké jsou změny proti minulým ročníkům. Změna oproti minulému ročníku je v tom, že tato soutěž nemá již partnera, sponzora, který by tuto soutěž od okresních, krajských kol a republikové finále hradil. Asociace školních sportovních klubů ale určitě musí tuto soutěž udržet, protože je to jediná soutěž tohoto charakteru, která je pořádána pro studenty a žáky na 1. stupni základních škol pro 4. a 5. ročníky. Jak se Vybíjená hraje, jaká jsou pravidla a hlavně jaký význam má tato hra pro děti, nám pověděl rozhodčí Pravoslav Novák. Pravidla Vybíjený se trošku rozvíjejí neustále, je to docela už dneska složitější hra, ale je zaměřená na 1. stupeň, na děti 3. a 5. tříd a je založena hlavně na házení a chytání. Rozhodujícím faktorem vybíjení je vlastně počet vybitých hráčů, což za každého vybitého hráče má svou jakoby tým body a při součtu bodů při časovém intervalu 2x7 minut rozhoduje skóre vybitých hráčů. Dneska si myslíme, že ty pravidla, jak se neustále vyvíjejí, tak ta problematika se stěžuje z důvodu toho, že ty hráči nebo hráčky na těch základních školách špatně ovládají tuhle činnost toho házení a chytání. Takže my ve spolupráci s různými garantemi házení v basketbalu, volejbalu furt řešíme a tlačíme ty učitele k tomu, aby tu základní činnost, kterou dřív v minulosti před 20 lety každý uměl zvenku, dneska prostě jak se ty děcka neobjevují venku, tak je obrovský problém je to naučit. Sami když potom budete pouštět nějaký ten záznam z toho utkání, tak uvidíte, kolik hráčů se neumí házet. A nemají ten správnou tu metodiku a techniku toho hodu. Boje ve skupině A byly na programu v úterý odpoledne a finálové pak ve středu dopoledne. Jaké ceny čekaly na ty nejlepší? Vítězové budou odměněny nejen poháry krásnými velkými a medailemi za umístění na 1., 2. a 3. místě, ale všechny sportovci tohoto republikového finále dostanou účastnické medaile, dostanou drezy rozlišovací, medvídky a hrací míče. Městy z Pecka věnoval úspěšným týmům publikace o městečku a hradu a také o pánu hradu Pecka Krištofu Harantovi z Polžic a Bezdružic. Po celé 3 dny byl pro děti a jejich učitele připravený doprovodný program. Díky paní starostce Pecky, paní Haně Štěrbové, můžou děti se svými učiteli navštívit hrad Pecka a ještě mají v programu vystoupení hasičů s různými soutěžemi. Hasiči přijeli z Nové Paky a dnes to bude z Pecky. Záštitu nad turnajem převzal senátor Josef Táborský. Akci také podpořil Královéhradecký kraj, městy z Pecka a další sponzoři. Podrobné výsledky najdete na webových stránkách Asociace školních sportovních klubů České republiky.